Takže čau, přijde jednou videa a dneska vám chci teda ukázat, co to bylo. Chci vám říct, kdo teda vyhrál tu hádanku. Teda, když vám říkám tohle, tak to znamená, že je konec té hádanky. A teda... Vyhrála to Belka 39 zavináč .cz a druhá mohla být i Tereza Janečková, ale tam já s ní chodím do třídy, jo? Já ji teda znám. A teda ona už ví, že chci být zpěvákem, protože to vyvolávám všude ve třídě, že jo. A všem to říkám, že jo. A takže to vyhrála teda belinka39@.cz a já jí gratuluju, že se dostala, že to nevěděla, že prostě to vyhrála. A teda, tak, takže čau, bitch.